Povedlo se. Po letech ovládli domácí turnaj pardubičtí junioři. Východočeši dokázali vyhrát finálové utkání s Libercem 3-2 po samostatných nájezdech a získat tak primátorský pohár. Dynamo nejprve v základní skupině zdolalo právě Liberec 3-2 a Zvolen 4-1. V neděli ráno sice podlehlo 2-3 Zlínu, ale v těžký finálový duel s Bílými Tigry zvládlo. Utkání mělo přímo raketový start. Severočeši udeřili hned v první minutě utkání, ta druhá ale patřila Pardubicím. Nejprve na 1-1 srovnával kapitán Karel Nedbal a o 32 sekund později se prosadil útočník David Barkóci. V další fázi střetnutí sledovali diváci vynikající juniorskou podívanou. Ta po libereckém vyrovnání závěru dospěla do samostatných nájezdů. V nich královali oba gólmani. Nejvíce ale pardubický Patrik Červený, ten zneškodnil 4 liberecké pokusy. Vítězný gól po nádherném blafáku do backendu pod horní tyčku vstřelil Jakub Hoskovec. Junioři Dynama Pardubice s rukou primátora statutárního města Pardubice Martina Charváta převzali pohár pro vítěze. Nejlepším útočníkem turnaje se stal pardubický Martin Krajňák. Thank you.
Je to možné.